Dneska budeme pokračovat dál a pokračujeme dál v té sérii, kterou jsme na říjen pro vás připravili. A je to série o, o, duchu svatém, je to série o božím duchu, je to série o duchu, který je někde vedle nás, pokud jsme neuvěřili v Ježíše Krista jako ve svého pána a spasitele, protože tím, že člověk uvěří a rozhodne se žít s ním, uvěří v Ježíše, jako v toho, který zaplatil tu největší cenu, aby jsme mohli být součástí toho jeho příběhu, pokud jsme se takhle rozhodli, tak najednou Duch Svatý se stává součástí našeho života. Abyste se toho nějak nebáli, aby to pro vás nevypadalo nějak úplně nábožensky nebo nějak, nějak tak, že se to nedá uchopit nebo vzít, na jednu stranu je to trošku pravda, ale když jsme vírou přijali to, že Ježíš přišel kvůli tomu, aby jsme se mohli vrátit zpátky do vztahu s naším Bohem, aby jsme ho mohli poznávat takového, jaký je, aby jsme ho mohli poznávat takového, který s náma měl vždycky ten nejlepší záměr, protože si vždycky přál, aby jsme žili ten nejlepší život a bez toho, aby Ježíš udělal tu oběť, tak by jsme nikdy se nemohli vrátit do toho vztahu a aby byl Bůh přirozeně součástí našeho života. A tak to je to, co se stává, to, co se děje, to, co skutečně je, když jsme uvěřili v Ježíše Krista, tak najednou Duch Svatý dostal místo v našem srdci, v našem životě. On se stal součástí našeho života. A Bible říká jednu pro mě skoro neuvěřitelnou věc, že ten stejný duch který ho nosil v sobě Ježíš, když tady chodil po zemi, tak když jsem uvěřil v Ježíše Krista, tak stejný duch přebývá ve mně, proto aby mi dal sílu, aby mi dal moc, aby taky tobě dal sílu, aby tobě dal moc, aby naše životy se mohly měnit den za dnem. Protože ta vnitřní síla to může způsobit. Protože jsme mohli poznat všichni za ty roky života, že když se snažíme něco dělat ze své vlastní síly, tak do nějaký míry podle našich obdarování, podle našich schopností to můžeme udělat. Ale stejně jsme porozuměli tomu a pochopili to, že pořád a pořád nám něco chybí. Pořád, pořád někde pokulháváme za tím, jak bychom si přáli, aby ty věci byly. Ale chci vám říct, že ten zdroj, který potřebujeme najít a potřebujete najít, protože je to zdroj života, je to zdroj naděje, je to zdroj lásky a síly. Je to zdroj, který je u našeho Boha, ke kterému nám zpřístupnil tu cestu zpátky Ježíš Kristus. Aby Duch Svatý přebýval v nás. A já bych se spolu s váma dneska chtěl podívat na jedno, možná dvě nebo tři místa do Bible. A, a, to jedno místo je ze starého zákona, je to z proroka Ezechiele, je to ze 47. kapitole. Kapitoli. A tam je, tam je takový obraz, který, který měl ten prorok Ezechiel a já se k tomu obrazu často vracím, protože v tom vidím něco tak božího, něco, co Bůh pro, připravil pro každého z nás, něco, co připravil pro mě a pro tebe, něco, co může se stát opravdovým zdrojem pro to, aby jsme se těšili z každého dne, který můžeme žít, aby uzdravení a zdraví, plno zdraví naplňovalo naše životy den za dnem, tak jak Bůh nám to zaslíbil, aby jsme mohli žít příběh, který nás bude těšit a který bude taky těšit lidi, kteří jsou kolem nás. Pojďme se podívat do toho příběhu. Je tam napsaný, že je tam chrám, je tam chrám boží. Bez toho by to samozřejmě nešlo. Je tam chrám boží a kolem toho moc není. A jsou tam nějaký kopce a nějaký lesy. A je tam napsaný, že pod dveřma toho chrámu nebo pod Prahem ještě toho chrámu u těch dveří najednou vytýká nějaký malý pramínek vody. A ten pramínek se zdá tak bezvýznamný, je takový malinký, ale je tam pramínek vody, který teče a teče a vytéká. A je tam napsaný, že ten posel boží Ezechiel v tom snu jakoby, vzal Potom tom proudu toho pramínku. A oni šli a je tam napsaný, že naměřili asi 500 metrů a tam už bylo trošku víc vody. Ten pramen byl silnější a silnější. Je to stejný, tak jak když jdete někde přírodou a jste někde u prameny řeky a ona tam někde vyvírá ze země. A je to takový malý pramínek, ale když se dostanete o pár kilometrů dál, tak vidíte, že ten pramen a ten prout té řeky je silnější a silnější a že se, že se spojí s dalšíma potůčkama, které vyvírají taky z nějakých pramenů a ta řeka je silnější a silnější a je to veliký prout. A stejný obraz je tady v tom Ezechielovi a on, když ho vzal o 500 metrů dál, tak je tam napsaný, že už to nebyl jen takový malinký nepatrný pramínek, ale že ty vody už tam bylo pokotníky, a pak naměřili a odkrokovali dalších 500 metrů a je napsaný, že už tam bylo vody po kolena a za dalších 500 metrů už bylo po bedra a když šli ještě dál, tak je psaný, je tam napsáno, že už se to nedalo přebrodit, že se muselo plavat v té vodě. Že jste se museli, pokud jste se vydali a chtěli jste přejít tu řeku, že už jste ji nemohli přejít, ale že jste se museli nechat unášet tím proudem. A Bible tady mluví něco o, o, božím duchu. Bible tady mluví něco o tom, že od toho božího trůnu, od našeho pána, od našeho stvořitele, od toho, který tě hledá každý den, který tě miluje, který si tě zamiloval takovýho, jaký jsi, že od toho božího trůnu vychází ta boží přítomnost. Že je to duch boží a že ho můžeme z části poznávat, ale tak, jak když jsme přijali Krista, tak ho můžeme poznávat víc a víc na té cestě poznávání a stále více porozum, můžeme porozumět tomu, takovému tomu zaslíbení, co všechno pro nás Bůh připravil a jestli on se stane skutečně zdrojem pro náš život, kde můžeme čerpat každodenně a každý den čerpat pro svůj život, že můžeme najednou vidět, že, že to není malá věc. Že to není ani o tom, tak jak já jsem když si myslel, že, je to, že když uvěřím, že je to záchrana pro tu věčnost, že mě čeká nebe, ale že tady na zemi budu žít pořád takový ten život, akorát se možná budu více snažit být lepším člověkem. A to mi moc nikdy nešlo. A tak jsem si myslel, že uvěřit v Ježíše Krista, že je to, že je to o té budoucnosti, když člověk tady zemře a potom jde do nebe. Ale chci ti říct, že Jestli ty takhle přemýšlíš, tak jak jsem přemýšlel já, takže budeš celý život mít a mít nějaké dobré věci, nějaké hodnotné věci, které Bůh pro tebe připravil, pro tvůj život, pro ten tvůj příběh tady na zemi, aby si se mohl spojit s ním, aby ty sny, které v sobě máš a které je bez něj nikdy nemůžeš objevit a nikdy nemůžeš naplnit, aby si mohl žít Tady ty sny. Jsou to boží sny ve skutečnosti. A tak jak jsme četli tady v Ezechielovi v té 47. kapitole, tak ten prambem byl silnější a silnější. A to ještě není úplně to všechno, co bych vám chtěl dneska odkryt, protože to ještě je ještě lepší, kdy můžeme skutečně pochopit, že on je tím zdrojem a že tam můžeme být, že on na nás čeká, že nás tam chce vzít. Tak to nás teprve čeká. Je tam napsaný potom dál, že zase se vrátili k tomu potoku a najednou viděl, že kolem potoka, že, že, kolem potoka vyrostly neuvěřitelné stromy, ovocné stromy a těch stromů tam bylo po obou řadách a pak je tam napsaný, že, ty řeky, že ta řeka, ty, ty, ta voda ty řeky, nebo ty vody ty řeky, že že přitekly do mrtvého moře, moře a že tam, kde přitýkali do moře, že najednou ta voda byla uzdravená. A já bych vám kousíček chtěl přečíst z toho konce, abyste věděli to, že pokud uvěříme, že ta moc Ježíše Krista, ta moc Božího Ducha, ta, ta moc Jeho může nás provázet a můžeme být nejen ti, kteří se na to všechno dívají nebo to pozorují z dálky, ale můžeme být skutečně reálnou součástí toho příběhu a toho Božího dění tady na Zemi všech těch zázraků, kdy Bůh přináší uzdravení, kdy přináší naději, kdy přináší svoji lásku, kterou je mocný uzdravit každý nitro, nitro každého člověka, kdy přichází tam, kde je beznaděj, aby ty věci se mohly změnit. A pojďme se podívat na, kam až ta voda teče, protože tam vidíme v takové té plné moci a plné slávě našeho pána a takové v plné moci ty zázraky, které se spolu s ním dějí, pokud na té cestě s ním jdeme. Podíváme se do Bible a můžete si najít ve svých biblích nebo mobilech 47. kapitolu proroka Ezechiele. A budu číst budu číst od 8. verše z půlky. Tam, kde vtéká do moře ta řeka, stávají se vody zdravými. Každý hemžící se živočik bude žít všude, kam se vlévá ten potok. A ryb tam bude velmi mnoho. Kam se vlévají ony vody, tam se vody moře stávají zdravými a všechno tam zůstává naživu. A přeskočíme do 12. verše a pokračujeme dál a tady je napsáno. Při potoku na obou březích vzejde rozličné ovocné stromoví, jemuž nebude vadnout žádné listí, které nepřestane plodit, ale poslouchejte dobře, každý měsíc přinese rané plody. Každý měsíc přinese rané plody, neboť vody, které je zavlažují, vytékají od trůnu božího. Jeho ovoce bude sloužit za pokrm a jeho listí bude jako lék. Přátelé, já když znovu a znovu čtu tady ty verše a mám rád všechna ta zaslíbení, které, které máme v Bibli napsaná, protože věřím, že tomu skutečně tak je, že jestli Bůh nám něco zaslibuje, že nám ukazuje na to, ne, co nás má někde míjet, nebo na co se máme z dálky dívat, ale že nám zaslibuje něco, čeho má, mají být naše životy skutečně součástí. A on, když nás bere tady do toho vidění toho Ezechiel, do toho proroctví toho Ezechiele, tak mluví o duchu svatým a jak poznáváme ducha svatýho, tak jste slyšeli ze začátku, to je možná cesta každého z nás ze začátku, kdy ještě neumíme tak Možná se bojíme úplně, úplně důvěřovat Bohu a tak On nám dovoluje jít v té vodě, kde je voda jenom pokotníky nebo pokolená, protože víme, že se tam cítíme ještě bezpečně, protože ještě se nedokážeme postavit na takovou tu, na takovou tu skutečnou víru, aby jsme ve všem stoprocentně důvěřovali Boha, Bohu. A tak si někdy necháváme takového toho trochu svého. Že si říkám, a možná říkáš, No, do těchto věcí radši nepůjdu, protože chci to mít pod kontrolou. A to je ten obraz toho, když jdete v tom potoku asi 500 metrů od toho chrámu nebo i 1000 metrů od toho chrámu, protože tam teprve je vody po kolena a tam, kde jdeš ve vodě někde přes potok nebo přes řeku po kolena, tak se cítíš v té řece docela bezpečně, protože cítíš to, že stojíš pevně na svých nohách a že ten, že ten prout vody, který přichází od trůnu Božího, který tě nějak ovla, os, os, ověž, osvěžuje, který ti přidává něco dobrého do tvýho života, že je to moc fajn, ale raději se nechceš někdy pustit dál, protože máš za to, že by si ztratil kontrolu nad svým životem a že možná, možná bys prostě někde, někde úplně. úplně Ujít do těch věcí, které nebudeš sám schopný nějak zvládat. Ale Pán Bůh nás pozbuzuje, protože říká, když se necháš víc mnou, když se mi naučíš důvěřovat, když se naučíš aspoň jako chviličku Petr šel po vodě, nebo prostě můžeme dát nějaký, jakýkoliv jiný příklad z toho, kdy jsme mohli vidět ve svých životech nebo kolem nás nějaký zázraky, když dovolíš Bohu, aby vstoupil do té oblasti tvýho života, nebo to období, kterým procházíš, aby, aby si věděl, že když mu budeš důvěřovat, že on tě provede, tak najednou se mu učíš naslouchat, rozumět, důvěřovat ve tvém životě a tak najednou poznáváš, že s Bohem je to lepší až lepší dobrodružství a tak chceš jít na tu hloubinu. Chceš jít dál a dál. Chceš jít tam, kde už je ti to pokr, kde, je to, kde už prostě skoro nedošáhneš a, a skoro by se stopil, ale to je, ten, to je ten moment, kdy najednou tvoje nohy, to tvoje umění, ta tvoje dovednost, možná i obdarování je s tím spojený, ale najednou tady ty věci, které, na kterých bys za, by, byl jsi závislý a o kterých se mohl opřít, které by byly v tvém životě, najednou zůstávají a jdou spolu s tebou, ale nechávají se ný s tím proudem, kterým je ta boží jasná řeč, kdy mu rozumíš kdy se jsi mu naučil důvěřovat. A pak Bible nás vede za těch pár veršů k tomu místu, které jsem četl. A je tam napsaný, že všude, kdekoliv ta voda přicházela, přinášela zdraví, přinášela uzdravení, přinášela něco, co vidí, že je skutečně boží. Že jsou to zázraky, že jsou to věci, které se nedějí úplně normálně tady na zemi, protože jsou to boží věci a náš Bůh je Bohem zázraků. A je tam napsaný, že můžeme vidět, že kolem té, kolem té řeky nebo toho potoka, který se vlívá do, do toho mrtvého moře a uzdravuje tu vodu a najednou všechno hemžící tam žije, tak to, co jsme četli, že po obou stranách vyrůstají různé ovocné stromy přinášejí ovoce. A o těch stromech je napsaný, protože čerpají, čerpají z toho potoka, z té vody, čerpají pro svůj život, tak je tam napsaný, že jejich, jejich listí neuvadá. Že jejich listí zůstává čerstvé. A pak je tam dál napsaný, že přinášejí ovoce. Že přinášejí ovoce každý měsíc, aby, aby to ovoce aby to ovoce čer, zůstávalo čerství. Aby bylo znovu a znovu čerství. Aby to nebylo ovoce, který už je starý a už, už prostě někde, někde uh, zeschlo a možná znělo. A je tam napsaný, že je to ovoce, který každý měsíc ty, ty, ty stromy plodily a bylo čerství a čerství. A chci ti říct něco, radostnou zprávu. Jestli najdeš zdroj pro svůj život a ten skutečný zdroj, protože všichni někde hledáme. V dnešní době mnozí sedíme u televize a jenom sledujeme, kolik zase lidí přibylo, kteří jsou, kteří jsou pozitivní covidem. Včera to bylo přes 8 tisíc a v pátek to bylo víc jak 11 tisíc. A někdy, někdy, jsou to zprávy, které, kterými, když se sítíme a krmíme a jsme stále u nich, tak ztrácíme naději. Říkáme si, co bude, kam až to dospěje. Zdravotnictví to nestíhá. Politici si moc nevědí, co s tím, protože to nabralo takovou rychlost, kterou nikdo nepředpokládal. A na mnohé lidi to dopadá a, a, tak, jak mluvím s lidma, tak mnozí, kterých se to nějak víc dotkne, tak jakoby, jakoby, ztrácejí naději. Říkají si, co to všechno ještě udělá, jako kam to spěje, přežiju to vůbec. Ale chci ti říct jednu věc. To, co jsem řekl na začátku. A to, co jsme četli tady z Ezechiele. Že ať je období jakýkoliv. Ať je období jakýkoliv. Že Bůh přemýšlí o tobě, o tvém životě tak, jak jsme to tady četli. Že On poslal svýho ducha. Když Ježíš zemřel a odešel tady od tak, tak poslal to zaslíbení, poslal svýho ducha, aby byl naším utěšitelem. Aby, aby byl tím, kdo nás pozbuzuje aby byl tím zdrojem, který nám přináší znovu a znovu naději, ať je období jakýkoliv, ať procházíme těžší věci, protože ne, život ne je vždycky jednoduchý, ale chci ti říct, že to zaslíbení patří pořád každému z nás, že když období je těžší, protože to je to, co se mění, ale Bůh se nikdy nemění. Bůh je ten, který tě miluje a který, který, i v tom období, který není jednoduchý, ti chce přinést pokoj do tvýho života. Chce ti, chce ti, ujistit v takový ty naději, kterou pro tebe má. Chce ti říct to, že, že ty věci, ty věci které jsou kolem nás, že ty věci skončí, že pominou. Chce ti, chci ti, chce ti říct, že to, že až ty věci skončí a možná už v téhle době, když tím všichni procházíme, že můžeme s ním zač zažít zázraky v nějakých v různých oblastech našeho života. Možná to pomůže tobě, že tvoje rodina se dá více dohromady, že se budete více bavit o tom, o tom, kde jste jako rodina, kde, kudy jdete, kudy jste šli do dnešního dne. Možná se budete bavit o tom, že něco budete chtít změnit, aby to bylo jiný, aby to bylo lepší. A možná přijdete taky na to, že sami na to nemáte sílu, ale zjistíte to, že... Je tady zdroj, je tady Bůh, je tady ten, který bdí nad všema těma věcma. Je tady ten, který tě hledá. Je tady ten, který klepe na dveře tvého srdce, pokud si mu ještě neotevřel, protože on ví, že pokud se stane součástí tvého života, a bude, bude naplnit tvůj život a, a bude bude jeho tvoje srdce bude chrámem pro něj, že to se stane silou a mocí pro to, aby věci v tvém životě se měnily. Protože tvýho, součástí tvýho života se bude nadpřirozený Bůh. A tak jsou takové dvě věci, možná, nebo dva pohledy, jak se na to díváme, nebo dva naše postoje, které v tom všem můžeme mít. A jsou úplně jednoduchý. Možná hledáme, možná se ptáme, ale možná jsme někteří Boha úplně zavrhli a chceme říct, protože tak, jak jsme poznali Boha známe ho z historie nebo, nebo z toho, že známe některé lidi kolem nás, kteří říkají, že jsou věřící, ale známe jejich život, tak máme za to, že víra, Bůh, církev, že v tom to nenajdeme. Ale chci ti říct, jestli máš takový obraz a takový pohled na tu věc a jestli jsi se kvůli tady těm věcem, který jsi viděl a zažil kolem sebe, a když jsi udělal skrze to nějaké předsudky vůči Bohu, a jestli kvůli tomu se otočil k Bohu zády, tak ti chci říct, že budeš dlouho hledat, než najdeš ten skutečný zdroj života. A vy ostatní, kteří jste se neotočili zády a možná Boha vůbec neznáte, a možná, možná si říkáte, jo, tolikrát jsme o tom slyšeli a, a že Ježíš zemře a, a je, je mi ho líto, protože ho to hodně stálo a, a hodně musel trpět. Ale chci ti dát takovou tu otázku, jestli Ježíš to všechno udělal kvůli tomu, aby, aby umožnil to, aby si se mohl vrátit zpátky do toho vztahu s Bohem tak se ptej na ty věci. Hledej je, ptej se na ně. Na nějakou historii církev, církve zapomeň. Zapomeň na mnohé věci, které ti říkali, že o tom to není, že, že Bůh neexistuje, že, že víra, to, víra, to, neudělá. Ale chci ti říct, aby si hledal, protože Bible říká, že ti, kdo hledají, že naleznou, že ti, kdo tlučou, že, že jim bude otevřeno. otevřeno že Pán Bůh bude reagovat na tvoje hledání, protože On ví, že každý z nás někde hledá. A tak to jsou takové ty dva postoje, že jedni jsme se otočili směrem k Bohu a hledáme a naše srdce se nějak otvírá, ale jde nám to možná těžko, protože nevím, jak to uchopit vírou, ale hledáme. A ten druhý postoj je ten, že nehledáme, ale utíkáme od těch věcí. To znamená, že jsme se obrátili zády k našemu Bohu. Můžu říct k našemu, můžu, můžu říct i k tvýmu Bohu, že se zobratil zády, ale on je ten, který to nevzdává. On je ten, který tě hledá. On je ten, který si přeje, aby si zažíval, zažíval ten neuvěřitelný a neskutečný příběh. Aby si se mohl stát součástí toho, co je napsané tady v Ezechieli. Aby kdekoliv budeš přicházet, protože duch Boží bude, bude, v plnosti v tobě přebývat, aby kdekoliv budeš přicházet, aby si, aby si tam šel s tím, že tam chceš něco dobrého přinést, něco z nebe, něco od Boha. Jak kdyby jsi to bral u toho božího tra, trůnu, kde pod těma dveřma, někde pod tím prahem, začal vyvírat takový pramínek živý vody. A Ježíš nás taky pozbuzuje na jednom místě, je to v Evangeliu, myslím, že je to v sedmé kapitole Jana. A Ježíš nás pozbuzuje taky, aby jsme nezapomněli na ten zdroj živý vody. A je tam napsáno, on tam říká těm, kteří jsou kolem něj, říká, jestli hledáte, jestli jste tak vyprahlí ve vašich životech, jestli, jestli ten váš život je jako, jako taková ta pustina, kde, kde ať se snažíte, jak, jak chcete, nic neroste, Přijďte ke mně a napijte se. Přijďte ke mně a napijte se. Protože já jsem tím zdrojem pro vaše životy. A pak je tam napsaný, že ti, kteří uvěří, to znamená napísi, ti, kteří se setkají s pánem, ti, kteří otevřou svoje srdce pro, pro ducha svatýho, aby mohl v plnosti přebývat v nich, tak tady Ježíš říká, že jestli se to stane, tak se to nestalo proto, abyste byli zachráněni a měli zajištění nebe, ale stane se to proto, a to je ve skutečnosti to, co se stane, že když takhle uvěříte v Ježíše Krista, že najednou z vás, z vašeho nitra, začne vyvírat ten pramen živý vody. Začne vyvírat z vašeho nitra. Kvůli tomu, abyste se mohli těšit z toho, že tam, kde přicházíte, přinášíte něco životodárného. Protože už tam nejdete sami za sebe. Protože jste našli toho, který přišel kvůli tomu, aby, aby jsme žili jinak, aby ten zdroj byl v nás. Protože najednou je to něco tak přirozeného, že kamkoliv přicházíte, tak přinášíte naději, přinášíte lásku, přinášíte uzdravení. Přinášíte ty věci, které jsou připraveny pro každého z nás Boha, v nebi, aby jsme si je mohli vzít, aby jsme si je nenechali jenom pro sebe, ale aby jsme se s nima mohli sdílet s lidma, kteří jsou kolem nás. A to je moje otázka pro každého z vás, kteří se dneska díváte. Jestli když přemýšlíš o svém životě, jestli když přemýšlíš o té své cestě, možná věříš Boha už dlouhý roky a představ si jenom ten potok, ten potok, o kterým jsme dneska četli v Ezechieli. Představ si ten potok a představ si, kde seš na té cestě. Jestli jsi pokotníky, kolena, nebo jestli plaveš. Jestli už tam kolem vidíš, jak tam vyrůstají, kde, kde doplaveš, kde vyrůstají a ty stromy, které dá, přináší ovoce. Je tam napsané, že to ovoce, to je to ty naše životy, kam přicházejí to ovoce, že slouží jako, jako, pokrm, že to občerství, že to přinese něco, že, že, že lidé, kteří, kteří to ochutnají, že, že by to nasytí jejich nitro. A je tam napsané, že to listí slouží k uzdravení. A to je obraz pro mě a pro tebe od Boha, že máme se stát těma, kteří čerpají u toho zdroje. Aby jsme přinášeli na naší společnosti, lidem kolem nás, aby jsme přinášeli do našich rodin uzdravení. Aby jsme přinášeli tu moc toho božího ducha. Aby jsme přinášeli to, že kdykoliv mluvíme s někým z naší rodiny, tak ho pozbuzujeme. Můžeme se chytit za ruku a můžeme jít spolu. A chci vás pozbudit. Možná ne vždycky to v rodinách je úplně dobrý, ale Chci tě pozbudit k tomu, aby na základě tady toho, toho textu, který jsme dneska četli, na základě toho příběhu, na základě toho proroctví, na základě toho, toho vidění, abys o tom přemýšlel, aby si přemýšlel, kde jsi já. Chci ti říct, jestli jsi ve vodě pokotníky, tak je to málo. Potřebuješ jít dál, potřebuješ více důvěřovat. Potřebuješ se, potřebuje se setkávat každý den s králem králu a pánem a pánu. Potřebuješ se modlit za to, aby ti pomohl tam, kde ty už nemůžeš jít sám. Protože tam přichází jeho čas. On je ten, který přišel kvůli tomu, aby přinesl naději tam, kde byla beznaději. Aby přinesl uzdravení tam, kde byla nějaká nemoc. Aby, aby mohlo k životu tam, kde lidé už ani nevěřili a nechtěli jít žít dál. Už by radši zemřel a přišel tam takový ten duch smrti. Ale Bůh přišel kvůli tomu, aby tady na ty místa přinesl, přinesl život, aby přinesl vzkříšení, aby přinesl ty nové věci, aby si jim mohl věřit, že ty dny, které jsou před tebou, mohou být lepší, mohou být požehnanější, mohou, mohou být radostnější, mohou být pokojnější. Přestože období není úplně růžový. Ale Bůh se v tomhle nikdy nezměnil. Pojďme se modlit, aby jsme mohli čerpat úzdroje. Aby jsme k němu se naučili chodit každý den. Aby tak, jak jsme četli, jsme mohli znovu a znovu přinášet čerství ovoce. Aby jsme mohli přinášet požehnání naší společnosti a lidem, kteří jsou kolem nás. Pane Ježiši, děkuji ti za tenhle čas. Děkuji ti za za všechny, kteří nás dneska poslouchají a děkuji ti za to, že ty jsi se v tom nikdy nezměnil. A já vím, že kdybych si to měl zasloužit být s tebou, že bych si to nikdy nezasloužil. Ale že jsi mě našel tam tehdy takovýho, jaký jsem byl. Moc jsem to nedával a byly věci, které mi překážely v životě. A neměl jsem sílu to změnit. Možná jsem některé věci ani nechtěl opustit a změnit, ale když jsi přišel do mého života, tak se věci změnily, protože ta moc tvýho ducha, která po tom, co jsme uvěřili a co vydáváme svoje životy tobě, tak přišla do našeho života, aby, aby to byla moc a síla ke změně. A tak já se modlím za každého z nás a za každého z vás taky, abyste věděli, že je tady zdroj, že je to zdroj, který nikdy nevyschne, že je to zdroj, který pokud jste někdo z vás opustili, že skutečně je to zdroj, který jí, nikdy nevyschne, že, že, se k němu můžeš vrátit a že všechny věci v tvém životě mohou být obnoveny. Já se modlím za to, aby jsme mohli čerpat u toho zdroje jednak pro svoje životy, ale hlavně proto, aby jsme mohli být obohacením, obdarováním, požehnáním pro všechny, kteří jsou kolem nás. Pane, modlím se o to, aby si nám v tom pomohlo, aby si nám k tomu dával sílu. Amen.